Ohrožuje nás tady tetře v Hlušec. Zastoupil nám cestu a jsme v prdeli. Grká na nás, postupně ustupuje. Ústup, bestie. Ústup, ne, už je zas proti mě. Běž do řití. Ty vole, normálně úplně mega agresivní. Co sundáš? Kurva cepín. Jak ho máme zastrašit? Běž do řití. Bestio. Běž. Běž do prdele. Běž. Běž. Běž do prdele. Běž. Kurva nechce nás pustit dál. Čat, to by byla svačina. Běž. Běž do řití. Bestie. A už je tu. Běž do prdele. Běž. Zmrde. Ty vole, mě sežere. Já se ho bojím, ty vole. Běž do prdele, běž, uteč, bestie, potvoro. No to je on. Běž do prdele. Běž do prdele, ptáku. Huš. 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 Vem si cepín, vole, nějak ti zebere, vole. No je úplně tě... Kurva, věš. Ty vole. Běž do prdele. Ptáku blbý, vole. Mám tě mají znovu, nebo co ty zmrde? Běž do prdele. Co mám? Prošel jsem. Šmejt.